Po 53 letech by měli fotbalisté Baníku poprvé čutat jinde než na bazalech. A to se nelíbí hlavně fanouškům. Nastěhování stadionu tak špatný, tady tradice je všechno špatný, protože Baník má zůstat ve Slezsku a na Slezské Ostravě a bohužel. Stadion je ale v hrozném stavu. Podle fotbalového svazu nesplňuje požadavky pro pořádání prvoligových zápasů. Přesto klubu udělil výjimku dokončit na stadionu letošní sezónu. V okamžiku, kdy jim vyprší ta výjimka, kterou mají udělenou od Českomoravského fotbalového svazu, přesunou se na městský fotbalový stadion ve Vítkovicích. Aby se na tomto stadionu mohl hrát vrcholový fotbal, musí projít důkladnou rekonstrukcí. Fanoušci bojují za to, aby bazaly změnili majitele a po opravách tu Baník zůstal. To ale klub odmítá. V této fázi pracujeme na stěhování klubu do Vítkovic. Další informace k tomu nemám. Ve Vítkovicích už se začalo s úpravami. Ta rekonstrukce městského stadionu ve Vítkovicích bude ukončena na přelomu roku 2013 a 2014 a kapacita stadionu vzroste na 13 000 sedících diváků. Přestavba stadionu by měla vyjít město na téměř 400 milionů korun, což je ale jen zlomek toho, kolik měl stát slibovaný nový stadion v Ostravě Svinově. Eliška Kmiterková, televize Nova Ostrava.